oplození a z nich se líhnou zase jenom samice. Už v počátku získat strašilky humří bylo nesmírně složité. Zabralo to několik let vyjednávání. Potřebovali jsme nejenom souhlas koordinátorů chovu, australských úřadů, ale také třeba komunity na ostrově Lorda Howa, kde historicky žili. Rádi bychom podpořili jejich návrat do přírody, který je stále předmětem vyjednávání. Na ostrově Lorda Howa, odkud před víc než 100 lety vymizeli díky introdukci hlodavců. Strašilky humří se momentálně chovají pouze v 6 institucích na světě. Jsou to 2 instituce v Austrálii, 1 instituce ve Spojených státech v San Diegu a poté 3 instituce v Evropě. Tak to bude ještě víc.